Dneska jsme se s Radim rozhodli, že si koupíme oba dva tyhle starý Mercedesy, který nám chybí v garáži, podle mě v reálném světě, a tak jsme si je koupili v GTAčku. Mm-hmm. Jsou to 124, já jsem si koupil černou, Rady si koupil bílou a my je dneska vylepšíme k obrazu svému a vy můžete hlasovat, který z nich bude lepší. Víš, co je blbý, Rady, že ty kola, které na tom jsou, jsou podle mě jsou jako nádherný. Já vím, že jako nebudu měnit, protože to jsou prostě kola, které na to patří a které tam mají být a žádný jiný kola v GTAčku nejsou tak hezký, aby tam byly. Jenom kdybys mohl dát ještě 20. Jako přesně, že by si mohl jako zvětšit. No, ono by nemusel být ani 20, oni tady ty budou malý, to budou třeba 17. Takže ty, kdybys dal 18 nebo 19, tak by byly bomby. Každopádně, chci si dát závod do LSCčka? Moment, jakože do toho normálního, jo? No, do toho normálně klasického, jako vždycky jezdíme. Tak, klasický systém. Jo, pojď. Aha, jo, takhle, dobře, tak jedem. Jo, jasně, rozumím, klasický systém. Tak jo. To je albánský speciál, kámo, tohle... ale nejsou žádný pravidla. GTA Online Albania. Můžeme udělat prostě jako lobby event a uděláme prostě jako albánský speciál a bude tam jenom... Ha! Skočil si na špek. Ty jsi skočil na špek, kamaráde. Kamaráde! Já za to nemůžu prostě. Kde je tvoje znalost prostě GTA Online mapy? Co? Myslím, já co se dává LSCčko do navigace prostě po každý, když tam jedu. To je zvyk, to je co jinýho. No to auto je tak krásný, prostě tak krásný. Ono to není podle mě úplně klasická 124, to bude nějaká ta ostrá, která má o něco silnější jako nebo širší bodykit. Tady vypadá fakt jako nádherně. Já jsem rád, že Rockstar Games napadlo tyhle věci přidávat do GTAčka, aby prostě tu hru udělal jako zajímavější, protože nám chybí prostě starý auta v GTAčku, to je jasný. Tak jo, co se tady dá dělat? Kámo, ty ho můžeš rozšířit, ty ho... Ještě víc, jo. Jo, ty tam můžeš dát white body kit, ty tam můžeš dát... Ty krása, no, a teď já nevím, co se rozhodnu, jestli dám white body, anebo jenom ty lemy prostě rozšířený. Ale ono to je stejný, jenom... OK, dám si... Jsem nerozhodnej, nevím, jestli to udělám jako tunerský nebo netunerský, jdu se podívat, ale první co udělám taky ty základní věci. Podíváme se, jaký tady jsou nárazníky. Ty tam můžeš dát, kámo, evropský SPZky. No, evropský formát SPZek. Poprvý si můžeš dát podle mě jako evropský SPZky. To je bomba, tak to samozřejmě chci. Ale ještě bych k tomu chtěl... Ještě bych tomu chtěl dát něco dalšího. Let's do. No, proč tomu můžeš dát americký, ty znači, ježišmarja. Čekej, ten nárazník, tohle ten je... Jako evropské SPSky jsou cool, ale to je prostě stejný nárazník, jenom tam dám evropské SPSky. Co je na zadním nárazníku? Ježišmarja! Ježišmarja! To příšerný, jako. Vidíš ty zadní nárazníky, kámo? Jo. Vidíš, co se tam děje? Jo. Proč je, kámo, Street Diffuser, takže je tam prostě pod tím jako absolutně nesedící kus karbonu? Jak to mám chápat? Nevím, ale je to příšerný. Kámo, moment, taky tam je křídlo. Já asi se potom musím pro ní projít, protože chci si to jakoby... Chci to udělat hezký. Jasně, můžu tam dát DuckTail. No to jo, ne, to je factory spoiler. DuckTail, taky není špatný. OK. Já nevím, jak moc velkou prasárnu z toho chci dělat. Tady je škoda, že tohle křídlo je tak velký. Ono by v originálu mělo být jako o dost menší, si myslím. Třeba poloviční, aby to bylo, já nevím, ten prostě to 124 Evo. Ale dobře, tak to uděláme teda. Uděláme to trochu tunerský. Zlepšíme motor, nárazník dáme. Mně asi nevadí ten základní, ale ten race day je jako, a je dobrý, asi jo, dám ho tam. Zadní bych dal taky asi jenom ten race day, to je strašný, to je obrovský, já normálně snad poprvé nechám základní nárazník vzadu, jako za celou tu sérii, Rady. Jako já se taky myslím, že já nevím, co jako oni vymýšleli tady, jo. Kámo, ty si můžeš,
Promiň, omlouvám se, tohle tam musí být. Tohle z toho tam musí být. Grill. Radek, všimnul jsi už jakoby tý úpravy, který jsem si všimnul já? Tý zlatý. Jo. To říkám, albánský auto prostě. To je bomba, ty krás, to je hezký. Okej, okay, on se hrozný. Dáme tam lehkou foli, tohle se mi líbí. Já mám vizi. Nevím, jestli ta vize... To se bude něco, ty vole. Já nevím, jestli ta vize bude jako dobrá, ale mám jí. To nevypadá na tom vůbec zle. Jako bude to trošku tuzerský. Já bych to asi v reál bych to udělal jinak, protože bych to nedělal tak stuzněný. Leda, že bych to dal do... Kámo, tak já vím. Já prostě jako game over, konec hry rady. Jenom ti to říkám. Konec hry, jo? Konec hry. Tak já to jsem... To je něco příšernýho, ty vole. Ne, to Neptun, prosím. Proč by to bylo příšerný? Z jakýho důvodu by to bylo příšerný? To rozhodně nebude. Znáš to? Kámo, tohle to bude naprosto vkusný auto. Jakože... V rámci možností to bude vkusný auto. V rámci možností to bude hodně vkusný auto. Sunstrip stačí jenom vrchní. Tady to bude úplně na zem, no jasně, úplně na zem. Převodovka, závodní, turbo, ano. Kola, nechci. Kola se mi líbí tak, jak jsou. Tohle se trochu zatmavíme. Já to asi mám rady. Já nevím jak ty, ale moje auto... Já ještě ne, ale jako, jestli chceš, tak jako věď. Ne, v pohodě, ty jsi to, dotun si to dle libosti. Já jsem, kámo, to auto dodělal. Ty kráso, ty jsi udělal takovýhle sněhovej. Já jsem si udělal tmavě zelenou s decentními zlatými doplňky. Jo, mám zlatý grill, zlatý kryty na světla vzadu, zlatý wavefuck, já si jim trošičku popojedu. To světlo, ono to je teď jako hrozně tmavý, ale je to tmavě zelený auto, jo, je to jako tmavě zelená, která má... Jakože není to špatný, no to křídlo, to je fakt jako příšerný. Ono, totiž jakoby tady to křídlo se dávalo na ten Mercedes, ale bylo třeba poloviční a mě jako mrzí, že tam není. Protože když by bylo poloviční, bylo by to o dost hezčí. Takhle je to prostě jako moc. A to tvoje clean, to tvoje jako čistoučký prostě. Jako já Baby nevím, mně přijde, že jsi to možná přeflexil tady. Myslíš, jo? Je to takový rozsekaný, víš, že to není jako jednotný. Jako... Ono to na tom světle vypadalo úplně jinak, ale tady ten déšť nám vůbec v ničem nepomáhá. Jako prostě tam ta koncovka, tady ty kryty těch světel, no možná se to trošku stuznil. Já upřímně, kdybych chtěl tady to auto, tak se ho nechám tak, jak je. Tady s těma kolama v černý barvě, ano, v té, jak jsi to měl ty, v té černobílý, to je pro bombově prostě. Tam nebylo potřeba dělat nic. Ale museli jsme zjistit, jaký tady jsou možnosti, úprav a věcí. Ale víš, co nás čeká? Teď máme jakoby úplně vyrovnaný auta, no. A měli bychom se s nimi dát jako závod. Dobře, ale si... to je řidičem, víš co? No právě. Kam se dáme závod? Kam chceš? Tak vyber ty, já furt vybírám závody. Tak vyber, ať se nemůžeš vymlouvat, že prostě mám nějakou najetou trasu. Jo. Takže prostě dej cokoliv, kdekoliv na mapě a já prostě jsem ochotný tam jít podle navigace. Podle mě jsme nikdy nedali závod na to letiště k tomu. K Trevorovi. Jo, takže... Počkej, to pouštní myslíš? Jo. K tomu hangáru? Jo. A tam můžeme dělat ten test? To je hned pod tím jezerem. 3, 2, 1, jedem! Bude to možná trošku klouzat teď, jak máme ten déšť, ale o to ten závod bude zajímavější. Ty kráso! Kam jsi jel? Kam to auto driftuje? Ale nehorázně, kámo, ještě v tom dešti. To nemá vůbec žádný grip. Nemá, no. Ale jako vůbec. Nula. To je, kdyby to mělo prostě drift handling. Tak to je crazy. OK. Dobře. Dobře, jedeme prostě úplně přesně podle té navigace.
No jako, snažíme se, ne? Au, nebo... No jo, já právě jedu. Jestli tu navigaci máme prostě jako trasu, jako součást závodu, víš jak prostě, že když nemáme čo, ty kráso, já nemůžu ani mluvit, já prostě furt jenom driftuju. Jedu plnej, teď čekám na jakoukoliv tvoji chybu. Nenaboural jsi teď třeba, nebo? Ne. Ale už přestává pršet, dobrý. Dobrý. Já ti poradím tip, jo? Jo. Když jedeš po tady té dálnici, tak je lepší jet prostě v protisměru. Cože? No. Jak jako v protisměru? No jedeš v protisměru normálně. A proč? Je to lepší. Takže ty jsi zkrátil prostě trasu normálně. Já jsem si ji neskrátil. No, je to tím protisměrem kratší. Já tam teda jedu teď taky, když jsem to řekl, jo, ale... Kámo, ty jsi vyletěl? Jo. Ajajaj. Ajajaj. Duhaj, kámo, zkus si to, jaký to jezdit na tom, no to ještě... Kámo, ještě do offroadu s tímhle s tím rozhodně nejedu. Pojď. Jsem tam. Cože? Jak no. Jako seš tam? Jsem tam. Jak jako seš... Wow. Dobře, tak... Tak jo, rady. Já už tady jsem taky. No, konečně. Kámo, v té zlatý, prostě teď to na tom světle vypadá fakt dobře. Ta zelená s tou zlatou. Teď, tady, to je ono. To je prostě ono. Jo, to je ono. No pořád se mi víc líbí jako to moje, ale... To je takový clean prostě, jako to je čistší, no. Je to... Jako ty auto jsou úplně stejný, takže chceš si dát... Můžeme si dát drag race, samozřejmě. Ale až to spadne dolů. Dobře. Ten je fakt jako příšerný, ale... Kam, jak to, že máš rychlejší? Jak to, že máš rychlejší? Co to je? What the fuck? To jsou tam všechny vylepšení? Jo, ale ty jsi jenom rychlejší, jak celá dáci... To kráso. To jsem zatočet. Jakože kdyby tam byl prostě driftovací handling na tady tom, tak to auto má strašně dobrý potenciál na to. Ale jako absolutně vynikající. To ano. To je... Víš co, pojďme se ještě projet do té opravny, do LSTčka, co je úplně vlevo nahoře. Vlevo nahoře... Úplně v té rohové vesnice. Jo. Pojďme se tam dát prostě tady rolling start, jo, rovnou jedeme. Tohle je součást toho závodu, jenom ti to chci říct. Já si vezmu letadlo, vole. Jak si vezmeš letadlo? To by bylo... To je taky rolling start, ne? To není, to je flying start, to by bylo něco ještě trošku jinýho. Ale nejdřív roluješ, ne? No, nejdřív roluješ. Někdo tady srazil cyklistu? Na motorce teda? Někdo. Jako ty rámečky kolem těch světel už jsou moc, ty zlatý, to uznávám. Asi máš prostě čistší auto. Já jako, ta zelená s tou zlatou nevypadá zle, ale možná se mohl dát třeba jenom zlatý badge a zbytek nechat prostě jako černej. A vypadalo by to asi líp, si myslím. Že bylo by to prostě tak jako... Mně přijde, že třeba jakoby to auto občas, jak nemá ten grip, kámo, tak na jednu stranu je to driftovací auto, na druhou stranu, když se zatáče, tak se to vůbec neovládá. Vůbec jakože... Ne. Absolutně. Nejde ovládat. Mě zajímá, co bude mít z auta GTA 6, jako. Já jsem na to taky zvědavej. Já prostě, víš čeho se jako bojím? Já doufám, že prostě z toho GTA 6 nebudeme zklamaný, jak máme hrozně dlouhý očekávání, že jo? To, jak to bude vypadat, to, jak si představujeme, že to bude a tak dále a tak dále. A pak bychom prostě přišli a bude to prostě jako, že si řekneš, to vypadá jako DLCčko na GTA 5. To je jediný, ne, jako, čeho se bojím. Graficky je to už, ty vole, jakoby kdyby si hrál se Dedetko, nebo ne? Že je týpek? Proč je ta fialová bublina? Co znamená? Co? Je to fialová bublina? A tady ten týpek. Street dealer! Ah, nice!
Tak jo, prodal jsem mu kokain, co jsem měl u sebe. Dobrý, můžeme dál. Kamo, Albánia, Edice. Prostě přijedeš ve dvou Mercedesech, prodáš polučnímu dealerovi tady jako... Tady jako... kilo a jedeš dál. Prostě jen tak, on mi tady vykašlal 39 tisíc dolarů a já jsem jel dál. Takže mi prostě vydělal třeba na výfuk, nebo na ten zlatý badge, který jsem si tady dal. S těma cenama, co tady v tom GTAčku jsou. Vynikající. Víš, co mě, jako mě osobně děsí nejvíc na tomto, že jakoby, hele, Red Dead 2 vypadá krásně, doteď, ty, já si myslím, že to je jedna z nejvíc vypadajících her a ten life simulator tam už jako je dobrý a je. Mě zajímá, jak moc to bude simulace a jak moc to bude jako arkáda. Jako, aby to nebylo moc, co? To je pravda. To je, ale uvidíme. Já jsem tady krásně jenom chtěl opravit auto, abych se na něj mohl podívat. Finálně v plné své kráse, prostě ta zelená je ale dobrá. Možná to křídlo je moc, ale jako líbí se. Podívá to tvoje vedle. Podíváme se na něj. Je to clean. Já myslím, že vy nám budete muset napsat do komentářů, který vám připadá lepší, který jako je takhle, víc cool. Ono by to bylo dobrý to tvoje, že tam to ta zlatá, křídlo, to strašně... A to křídlo. To zlatá jako, hele, takhle, když je... Ty světla mi vadí, ty světla, prostě ty zadní rámečky jsou jako takový, to tam by neměla být ta zlatá. Jako, no, to není tak špatný, jako ono se to sladí s tím výfokem, ale zlatý grill, je to prostě albánská edice. No, dejte nám vědět do komentářů, který si z těch aut se vám líbí víc a my příště zase něco uděláme. Třeba, co padne, musíš koupit. Mějte se krásně a zase někdy. Čau!